den, milí diváci. Mám radost přivítat ve studiu téměř po roce, možná i díl než po roce. No, orientační rok. Víš, Míru Zelenku, ahoj, buď u nás vítán. Ahoj. No, už se nám po tobě stýskalo. A konečně nastala doba, nebo možnost, že jsme se sešli tady spolu. A já myslím, že dneska bude tolik témat. Začneme možná tím, jak se máš. Jak se ti daří v té době covidový? A tak mě osobně se daří dobře. No, já celkem můžu říct, že v podstatě rok jsem neměl vůbec nic. Jo? Žádný, tady není nějaký dřevo. Neměl jsem žádnou nemoc ani rýmičku, takže z tohohle pohledu je to dobrý. No. Jenom trošku hold člověka dusí to, co se děje okolo. No. Jako, že se pořád ty roušky, tenis nemůžu hrát a takový, což jako... To ti určitě chybí. To mě chybí, no. Ale teď to napad sníh, takže jsem byl na běžkách, takže to bylo dobrý, aspoň. Já prostě ten pohyb potřebuju. No. Určitě. A já si myslím, že se ani moc nenudí, že lidi ti stále píší a prosí tě o rady, takže ty se určitě nenudíš. Že bys neměl práci, to asi ne, viď? Ne, to ne. Tak teď jsem v tom k konci ledna za 3 dny 30 žádostí o pomoc. To není málo. No, za loňský rok jsem spočítal 14 450. A bylo toho možná i víc než normálně, za normální situace? Bylo. Bylo, no, o dost. Co teď lidi nejčastěji řeší? O co nejčastěji žádají? O jakou formu pomoci? Nejčastěji je to právě to, jestli nemají přísedlíka nebo tu parazitickou kvazibytost. No, tož většinou už ty lidi docela vědí, už se na to ptají. A nebo popíšou, že mají zdravotní a životní problémy a tak, takže... Pak holce, já nic jiného jako absolutně nemůžu stihnout, než se podívat jenom na tyhle dvě věci, protože dřív, když jsem měl hodně času, tak jsem třeba lidem pomáhal, jsem se i podíval na minulý životy a zjišťoval příčiny. Jenomže to potom, to mi zabere, já nevím, ten vlastní výzkum mi zabere třeba, nevím, 4 hodiny, 20 minut, no ale pak ten člověk přijde a nikdo tam, když byl u mě na návštěvě, nebyl po 2 hodiny, jo. To je nikdo. No tak, to zabere trochu víc času, no, viď? Akorát je to legrace někdy, když někdo si přijede, protože jako co jsem zjistil, že jo, je to teda výsada žen, tohle, jo. A pak 2 hodiny mluví a kdybych neskočil do řeči, tak bych se prostě nedověděl nikdy, co jsem vlastně jako zjistil. No. Ale teď prostě ten čas není, no. Míro, dalo by se říct, nebo... Jinak, zjistil jsi, jestli od té doby koronaviru lidi tím trpí víc nebo mají víc problémy s přisedlíky, jestli těch negativních bytostí je tady víc, vyrojilo se jich víc, nebo je to tak zhruba stejné? Já si myslím, že to, že ten počet těch žádostí vzrost, já nevím, o 40%, možná o 50%, to nevím, tak je daný spíš tím, že se to dostává do obecného povědomí. Jo, to, že teď už mi ani nepíšou lidi, jo, samozřejmě píšou lidi, že zaslechli moje vysílání a tak, ale dost často mi píšou takové dopisy. Mojí kamarádce ty a ty jste velmi pomohl, takže bych vás požádala o pomoc. Jo. A ono někdy to teda, teď jsem dostal žádost, abych odvedl přísedlíky dvěma psům. To je sladký, a byli tam. Ne, já jsem to dostal dneska ráno. To a ty ještě... pejskové to stáhly z páníčka. Ale jako už jsem, ne, to ne, lidský přísedlíci se ne. Ne? Ne, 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 ne. Ani když ten pes to dobrovolně udělá, že pomůže tomu páníčkovi? To jo, ale všechno, co říkám, znovu opak, už jsem to tady říkal mockrát, jsou moje názory, netvrdím, to je jednoznačně ano. Pravda. Ale ta frekvence vibrací toho zvířete, už je to ano. Pes nebo kočka, je prostě nižší a ten přísedlík se tam z mě neznámého důvodu jako nedostane anebo nechce. Jo? Ale ten, jako dělal jsem psy, který měli psy. Dokonce jeden pes měl krysu, jo? Přísedlíka. To bylo docela zajímavé. No. A bylo zajímavé, že to opravdu pomohlo. Jo? Ten pes se okousával, jo? Furt se někde ohryzával, tak jsem odvedl krysu teda nahoru. No tak jako, ono to vypadá, jak si povídám s krysou, no tak jak si povídám s Američanem nebo s Japencem, teda přísedlíkem, telepaticky, no takže to jde i s těma. Takže v některých případech to jako skutečně pomohlo, no. Já už to nepamatuju, že to je strašně moc. A jak se to vysvětluje, že má i zvířátko své přísedlíky?
Že má i nějakou svoji karmu nebo nějaké svoje vnitřní problémy? Z těch případů, který jsem řešil, jako jak se tam dostala ta krysa, to fakt nevím, to se, jo, ale ty případy, které jsem řešil, tak no, oni nechtěli odejít, jo, chtěli třeba zůstat s tím páníčkem, tak když třeba umřela kočka, jo, a bylo tam víc koček, tak se přivtělila některý z těch koček, který tam byly doma, protože ještě si tam prostě chtěla to užít. Hmm. No a krysa, to buď tam bydla v tom domě, anebo ten pán měl přímo krysu, že si ji schovala? Ne, to ne, ne, nevím, ne, fakt nevím. Zajímavý. Ono, už je to hodně dlouho a řekl bych, že i já se nějakým způsobem vyvíjím, že prostě mi některé věci jdou s nás, že, jo, že se mi lepší daří komunikovat s těma jako dušema, že jo. Takže, protože i občas jsem požádán, abych se přesvědčil o tom, jestli někdo odešel nahoru, aby tady nezůstával, až tak pokud tady je, abych ho odvedl a tak. Takže, ale ta komunikace se nějak zlepšila, no. I s tím kamarádem, který mi radí, já mám kamaráda, nějakého teda nehmotného, že jo. A já už jsem to říkal, jako, když bude si někdo chtít odvést přisedlíka, tak ať si pustí tomu meditaci a pak řekne, já jsem od Míry z Ranky a on mu teda pomůže. To je hezký. Ale fakt funguje to. Fakt to funguje. Věřím. A pro tebe je to taky praktičtější, že jo? Nějaký způsob, no to, efektivnější. No, samozřejmě. Že se člověk naučí si pomoct sám a to ubere práci. To je otázka nejenom v této oblasti, to je ve všech oblastech se snažím lidi přesvědčovat, že jo. Taky k tomu ten dopis, který posílám, jo, tak tam je zdůrazněno. Velice důležitá je následná práce po sobě. Je to tam tučně napsané, protože bez tohoto kolikrát ani nemá význam něco takového dělat. Že? Určitě. Když ten člověk na sobě nepracuje. A někdy mám pocit, jestli už nejsem trochu otravný tím, jak s lidem furt zdůrazňuju, že ta práce na sobě jako docela důležitá. Naopak, je to vlastně to nejdůležitější. Podle mého ano. Jak říkáš, ne za nikoho chytat ryby, ale naučit ho chytat ryby, viď? To je takový hezký úsloví, to se mi líbí. No. Ale taky hodně pravdivý. A nebo taky, jak se říká, pomoz si sám, Pán Bůh ti pomůže. Jo. Mm-hmm. Ale mně se víc líbí, modli se k Bohu, ale plav ke břehu. To se mi zdá takový jako docela, docela hezký. No. Ale je pravda, že se jako mění se to ty lidi. Jo. K lepšímu je to vidět, že prostě už dostanu i jako tu žádost s tím, že já vím, že on na sobě pracovat nebude, ale já mu budu posílat energii a dělat mu ochranné vajíčko, že ty lidi si uvědomují, že ta práce je důležitá. Jo? Protože když jsem dostal nějaký přisedlík, zejména když se jedná o nějakého přisedlíka alkoholika, tak prostě když ten člověk na sobě nebude pracovat, nebude se hlídat, tak tam přijde nový. Že? Mm-hmm. Takže. Čili Míro, jestli tomu správně rozumím, přisedlíci jsou bytosti, které duše. Jsou to duše a možná i duchové zemřelí? Ne, duše. Duše zemřelí? Plus třeba ještě nějaké jiné entity? Já vnímám... Třeba nemusí být ani duše, ale třeba nějaká entita, která tomu člověku chce škodit? Nebo nějaký způsob z něj odebírat energii? Nebo... No to bývají ty parazitické kvazi bytosti, že jo? Ty jsou... ty nazýváš takhle? Ano, ty rozumím. Jsou stvořený hodně, prostě hodně z nenávisti. No. Jako to je nejčastější případ. Jako rozchody partnerský, že jo. A tam je právě zvláštní, na které ty čakře, ty parazitické kvazi bytosti jsou, jo. Protože když je to taková ta nenávist, já nevím, pracovní, nebo víš, jak se vyskytují, tak většinou na třetí čakře, že jo. A když jsou to ve většině případů nenaplněné představy o partnerském vztahu z jedné strany, že jo, a tohle bych řekl, že do určité míry spíš charakteristické pro muže. Jo, protože oni ty muži přece jenom jsou víc ješitný než ženy. A některé ty věci těžce nesou. Jo. A ani třeba to není, že by tak tu ženu milovali nebo něco, ale princip, že teda žena opustí, jo, prostě nedokážou přenést. Takže potom teda prostě vysílají tu energii. A u těchto partnerských vztahů to právě bývá spíš na druhý a na čtvrtý čakře, že jo. Druhá jako sexuální a čtvrtá jako srdeční. No. A jsou to bytosti, které třeba někdo jako program může sám vytvořit, nebo jsou to Určitě, bytosti, ne. které už dávno existovaly, nebo obojí?
Jsou to lidské programy? Myšlenkové programy? Podle mě, podle toho, co já dělám a jak to vykládám, já netvrdím, že nejsou žádné jiné entity nebo žádné jiné energie, které se můžou člověku komplikovat život. Jo? Ale já specializoval jsem se teda na přísedlíky a parazitické kvazi bytosti a ty jsou stvořeny většinou. Takhle samozřejmě jsou i stvářeny černomagicky, jo, což je nejhorší. No, protože ty jsou nejsilnější, veď? Protože pokud to dělá někdo z nenávisti, jo, tak většinou udělá jedinou věc, že prostě vytvoří toho parazita na té třetí, druhý, čtvrtý čakře a ten nedělá v podstatě nic jiného, než odebírá tu energii. Že jo. Když to udělá ten černý mák, tak to má kolikrát tendenci, že to bývá na šestý čakře a ovlivňuje to jednáním toho člověka. Nejen odebírá energii, ale i ovlivňuje. A dost často je mnohem zákeřnější. Je, ale ty černý mágové taky mají tendenci, že jo, protože mnoho lidí to stvoří nevědomky. Jo. Oni to netušejí vůbec. Jo. Ale když právě to takhle vytvoří, že jo, a tu nenávist furt cítí, jo, to jsou neuvěřitelné případy. Jo. Byli přátelé a žena si vybrala jednoho z nich. Po 25 letech on oba stále nenávidí. Jo. Je furt jí volá a posílá SMSky, jemu vyzvěděl parazita jí pravděpodobně taky. Jo. Takže tam je to většinou tak, že to odebírá energii, ale ten člověk to nestvořil vědomě. Když to někdo dělá cíleně, což je černá magie, že jo, tak on tu energii nechá posílat sobě, ten program jako posílá tu energii jemu. Že jo. A bohužel, jako nerad to říkám, ale mezi takzvanými léčiteli není málo těchto lidí, kteří fungují tím způsobem, že jako, oni to mají docela někdy vymakaný. Jo. Někdo přijde, oni mu dají energii, tam se cítí perfektně, ano. Ale on mu zároveň nasadí parazita. Přesně takže tak. On mu tu energii furt odsává. A když už jí má málo, tak si přijde pro další, zase dodá energii, zaplatí a zase mu to. Takže to se bohužel děje. No. Je potřeba si tohle hlídat, když to někdo cítí. Jako, já tam mám tu meditaci, která je hrozně jednoduchá na to, rozptýlení nebo čištění nehmotných parazitů. Jo. Prosím, ta meditace je teda přímo na tvých stránkách. Přímo na mých stránkách. Buď to ke stažení, nebo rovnou k poslechu. No. Dobře. A říkám, už to dělalo moc lidí. I tu na odvedení přisedlíka. A já už vím aspoň o 15-20 lidech, kterým se to daří prostě odvádět ty přisedlíky. Jo. Takže že jenom odvést přisedlíky, ale když ti potom ty lidi napíšou, jak se změnila celá rodina, protože jeden ten měl přísedlíka, který to těžce narušoval, jak je najednou v rodině pohoda, no tak občas mám skoro, mi začínají té slzy, že takhle se podaří, že jo. Ty už musíš mít taky spoustu vlastních žáků, kteří vlastně ti nějakým způsobem suplují. No doufám. V těch lehčích, jednodušších případech. On to nemusí být jednodušší případy, ne. No tak vím o lidech, jo, který to odvádějí, že jo. Takže to jo. Je to zajímavé. No já vím, že tam moje partnerka současná taky odvádí. Mm-hmm. A že jednou, že právě odvedla přisedlíka a zapsala to, že tam se popisuje ten přisedlík, jaký byl za života, že jo. A pak mi říkala, abych to udělal taky. A bylo neuvěřitelné, jak se to shodovalo, ty popisy, jo. Ačkoliv jsme není potom člověku nemohli nic vidět. Tak asi to nějak funguje. Určitě to funguje. Prosím tě, ale když odvedeš přisedlíka, který byl nasazen vědomě nějakým černým mágem. Pozor. Nebo parazita. Parazitou kvazi bytost. Tak on se pak na tebe určitě zlobí, protože si to zjistí, kdo to byl. Kdo myslím mu překazil jeho nezjistí. Práci. Myslím, že to nezjistí. Ještě se ti nestalo, aby se na tebe nějaký takový zlobil? Já to nepoznám. No ty máš takovou ochranu, že si to ani nevšimneš, viď? Občas jsem zažil nějaké útoky, jak jsem říkal třeba, jak jsem upadl v té koupelně, že jo. Ale jinak já jsem si začal, protože se ty útoky nějak množily, tak jsem si začal dělat poměrně i pečlivě sám sobě ochranné vajíčko, přestože jsem ho předtím nedělal, takže. To je nesmírně důležitý, protože rozloby černého mága je opravdu náročná věc. Sama jsem to několikrát zažila.
A oni právě tím, jak jsou živení tou negativní energii, tak je to někdy i baví se někomu pomstit. Oni to mají prostě jako takovou jakou nabíječku, že je to nabíjí. Já vím, no. Takže si dokážu představit, že jsi měl i často odezvy od nich. Ale kdybych se bál, tak nemůžu dělat nic. A ty to ani nechceš, ani nemůžeš zkoumat, že kdo to byl a kdo ne, se ne, ne. Kdo se ale já dozloví. Říkám, já jsem, tohle už jsem si někdy vyřešil před 3 lety, ale nejenom ve vztahu k odvádění přísedlíku, ale vůbec k tomu, co dělám, protože některé ty mé činnosti, meditace a tak, tak jako nevzbuzují vždycky jako oblibu u těch lidí. Takže to jsem si prostě už vyřešil, že prostě nemá smysl, abych se bál. To... Co se mi může stát? Maximálně můžu umřít, že jo? No a tam to není špatný. Aspoň všem přísedlíkům to říkám, když nechtějí na břík, ať se tam těší, že tam je to krásný. A věří ti? Poslechnou tě? Jo, dobrovolně? Věří, no, někteří? Já to jinak nedělám než dobrovolně. Se vždycky dohodnu, vždycky jsem našel zatím cestu. Jo, protože nějaký vystřelit nebo něco takového. Tak to asi ne. No, tak jsou takový, co říkají, že to takhle dělají, ale já jsem na principu dobrovolnosti, já ještě dělám jednu věc, protože předpokládám, že se sem zase vrátí na tu planetu. A mě ta planeta je nějak... Já už jsem tady delší rok, jak mě přirostla k srdci, takže učím, aby, až, nebo říkám jim vždycky, až přijdou nahoru do toho barda, aby se naučili čerpat energii do srdeční čakry. Aby až se potom narodí, aby to uměli a rozdávali tu energii. Takže věřím, že nějakých 3000 lidí, až se sem někdy vrátí, že budou umět mít, že budou mít teda energii v srdeční čakry rozdávat. To. Tak takže i takhle vlastně jako pracuji. No. Někteří se i vrátí, buď je ten člověk, který mu chybí a který je v žalu, tak je znova zavolá, anebo jim se stýská. A stává se ti to někdy, že se vrací? Podle mě se vrátit nemůže. Já jsem to teda zažila u některých lidí, já, ale otázka, promiň, si je zase sami zavolali. Ale já si myslím, že to není, že by se vrátil ten přísedlík, ale ty lidi navážou spojení s tím v tom bardu, protože to jde. Jo. No, to jde, to jsem si vyzkoušel. Jo. Ale aby se přisedlík vrátil sem a zase zpětně se k někomu přised nebo ovlivňoval tuhle realitu, to si myslím, že nejde, protože to by tady bylo, to, těch přisedlíků, kdyby se mohl jen tak mírný kstýnek zvracet. Ale navážou spojení, to máš pravdu. Navážou spojení, to jde. A chtějí po tebe někdy lidi, abys to znova řešil? Aby jsi třeba zavřel to spojení, že už nechtějí, nebo že už je to obtěžuje? No, obráceně spíš. Oni nechtějí, po mně oni chtějí, abych já s tím dotyčným komunikoval a třeba mu vyzdíl, že ho ještě milujou a takové věci ne, abych uzavřel, to ne. Mm-hmm. Ale to podle mě si může, to bych docela rád teďko tady i jako prezentoval, že jo, že mi lidi píšou, že s nima někdo mluví, jo. Že slyšejí hlasy a podobně, což já to nechci zpochybňovat. Někdy je to přísedlíkem, ale někdy prostě to pokračuje. Tak aby si ty lidi uvědomovali, ať se zeptají, jo? Protože to je známá poučka, to jsem nevymyslel. A jestli s tebou někdo mluví, zeptej se, kdo je to. Údajně, když se teda 3x zeptám, tak musí říct to jméno. Jo? A co chceš, proč tu seš a podobně. Jo? A když ho nechci, tak mu potom řeknu, ne, já tě nechci. Jo? Ale ty lidi prostě vadí jim hlasy a teďko hledají pomoc jinde, než aby přímo teda tomu hlasu řekl, já tě nechci poslouchat, běž. Jo, mě už to nebaví. Jo. Takže tohle to se dost často děje. A, ale nevím, no tak já samozřejmě nemůžu vyloučit jednu věc a taky nevylučuju, že mezi těmi, co mi píšou, kde to opravdu v mnoha případech jako pomůže výrazně, ale že tam jsou taky ty lidi, kteří jsou prostě psychicky nemocní. Že jo. Třeba teďko jsem dělal jednu dívčinu a tam je problém u ní to, že ona vnímá tuhle realitu a jinou realitu. Jo? Což je normální, to není nic špatný. To je právě, jak se říkalo, jaký je rozdíl mezi šamanem a bláznem. Oba vidějí to tež, jo? Ale šaman ví, kdy je v pravý realitě a kde je v té virtuální, než to ten blázen to nerozlišuje. Že? A tohle je právě to, že ty lidi
můžou být psychicky nemocní, že, a nemusí to být přísedlíkem, prostě vnímají dvě reality, ale nerozlišuje od sebe. Že, takže. Ale teď snad... Třeba trpí schizofrenii nebo tak? No, ta schizofrenie, já si myslím, že kdyby se odvedli přísedlíci v blázincích, tak tam je maximálně polovina těch lidí, těch schizofreniků. Protože to je klasická ukázka toho přísedlíka, jo, ten, ta schizofrenie. Já tomu říkám vždycky takový nejmarkantnější příznak toho možného přísedlíka, já tomu říkám syndrom Jekyll a Hyde. Jo. Kdy prostě to... Já vím, že mě psala jedna maminka, měla kluka, já už nevím, 12 let. Jo. A měli s ním hrozný problémy. Jo. Rváč, výtržník a podobně. Že. A odvedl jsem přísedlíka a přišel mi mail a dneska se syn vrátil ze školy a řekl, maminko, dneska jsem neměl chuť nikoho zbít. No ale ona s tím byla okouzlená, že jo? Protože to bylo vidět, jak to, když sám ten kluk to takhle prostě prohlásil. No jo, že ne každý rozezná, jestli ten hlas je zvenčí, anebo zevnitř, když třeba má těžkou schizofrenii. Podvědomí má otevřené ten člověk a, to nepozná. A ty obsahy jdou zevnitř. To můžou to je poznat. Právě to, že to nepozná ten člověk. Ale ti druhý to by to měli poznat. Jo. A pak teda odvez přísedlíka a pak teprve zkusit tu psychiatrii. Protože neříkám, že všechny příznaky schizofrenie, že jsou jenom přísedlíkem, ale myslím si, že těch 50% to bude. Hmm. Já jenom když přemýšlím, kolik by se tady ušetřilo peněz. No moc. A jako, hlavně trápení lidského. No, ale jako kdyby se odvedli, to jsou i zdravotní problémy, které, když ten, ta duše, co umřela, tak v tom životě měla, já nevím, dlouhodobě nemoci nebo nějaký úraz, tak to přenese do toho osobního morfogenetického pole toho člověka a ten potom má ty problémy, že jo. Vnímáš to, co se děje mezi těma dvěma, to znamená člověk a přisedlík, karmické souvislosti? Karma je to vždycky, ale je otázka pro koho. Jo? Samozřejmě to je jedna z mých přesvědčovacích metod. Jo? No ne, tak když ten přisedlík jako se tváří, jako co by šel a tak podobně, tak mu říkám, tak si představ, jo? Že ty tady teďko někomu škodíš, nebo si myslíš, že třeba ne, ale prostě omezuješ jeho osobní svobodu. Tak si představ, že se narodíš zase, a budeš mít přísedlíka a teď budeš, tvoje tělo bude vykonávat něco, než bys chtěl ty. Jak by se ti to líbilo? A on říkal, no nelíbilo, že jo. Říkal, no ale to je karma. Takže jeden z důvodů, nebo jeden z důvodů, které používám pro to, abych tomu přísedlíkovi vysvětlil, že by měl jít nahoru. Ale co se týče karmických vazeb, příčin, tak nic se nám neděje náhodou. Jo? To znamená, i to, že máme přísedlíka, je karmická příčina, že jo. Ale někdy je to víc ta, jako ta karma zatěžující pro ty okolo, než pro toho přisedlíka, než pro toho nositele, jo. Takže tam jsou, ale jenom bych to trošinku toho, tak nejsou jenom špatní přisedlíci, jo. Určitě. Jsou i hodní, který pomáhají. Znám jednoho přisedlíka, který vlastně se přivtil k matce nebo jo, rodu a ochraňuje ty příbuzný předtím, aby tam jako to, no tak toho jsem tam ještě nechal. Ještě jsme se domluvili, že tam zůstane. A většinou ani ta rodina si nestěžuje, že jsou rádi, že tam mají mezi no, sebou oni to babičku nevědí, nebo no, maminku. Tam, a, nebo to, a když to on, vědí, tak si nestěžují. On spíš jenom zmírňuje ty nepříznivé důsledky té dotyčné osoby, což samozřejmě může být i muž. Jo. Ale je to spíš výjimečný případ. No. Koukám, že zase budu mít co dělat příští dva měsíce. Asi jo, omlouvám se. Ale prosím tě, ještě by mě zajímala jedna věc. Často se stává, že ta karma těch dvou ještě není dořešena a ten třetí do toho ještě po nějakou dobu nesmí vstoupit, protože by ukončil něco, co nesmí být ještě ukončeno, co musí být dočištěno. Co si v ten moment děláš? Jak to řešíš, když ti sdělí jeden nebo druhý, nebo od někud ti přijde sdělení, že teda ještě není správný čas? Tak těch případů, kdy jsou karmické vazby mezi nositelem a přísedlíkem, je minimum. Jo. Mm.
A většinou, ale říkám, těch případů je fakt málo, jo. Většinou to jde, že ten se chce pomstit někomu, jo. A tak si přisedne, že jo. A tam... To i to může být karma, že jo? Že no, jenom určitě. Vrací něco, co sám dříve dělal. No, vrací, no, ale... Ale stává se ti někdy, že třeba ti to není dovoleno ještě, že musíš ještě třeba, máš jako jim sdělit, podvést? Že ještě za měsíc mají přijít, nebo... Ne, ne, to se mi nestalo. Já nevím, jako... Tak já mám toho kamaráda, který mi radí a ten mi vždycky, jestli má přisedlíka, nemá, nebo parenskou kvazibytost, což je docela důležitý, protože ono se to většinou dá poznat už z fotky. Jo. Tam jako ty lidi by mi to nevěřili třeba, ale tam, když vidíš tu fotku kolikrát, tak si říkáš, no ten člověk šilhá. Jo. Mm-hmm. A víš, že ten člověk nešilhá. Tam prostě, když je to... A on taky asi to chce cvik trochu, jo. Ale tam už prostě vidí, že z každého oka kouká jiná osobnost. Mm-hmm. To fakt je vidět, jo. Ale zvláštní, že to nevidím... Zvlášť ty to vidíš. Ale že to nevidím takhle. Jo, lidi za mnou přijdou a říkám, ne, udělej si selfiečko. Takhle to prostě nevidím. Ale na té fotce to je vidět. Ale to zjistilo mnoho lidí, jo. To zajímavé. Já vím, jsem na jednom semináři, udělejte si selfiečko. A ono říká, Ježišmarja, šilhám. Zajímavý. No, ale říkám, ty karmické vazby, kromě těchto případů, kde se jde pomstit, tak mezi tím přiselíkem nebývají. No tomu, oni ty přiselíci hodně to dělají náhodně. Že? Mm-hmm. Bohužel teda se jim líbí děti, ty mají dobrý energie, no. Takže jako z jedné holčičky už jsem odvedl 5 přiselíků z příbuzenstva, takže někdy je to jako... Mají asi nějaký jako čistý, dobrý energie, je prostě jako to přitahujou, že? Bohužel. A je někdy třeba, abyste ještě udělali odpuštění, nebo ještě nějaké věci je třeba zvědomit, aby opravdu už si ho mohl odvést? Stává se to? Ne, ne, ne. No já si myslím, že tam... Já mám rád se, jo, takže já na to nemůžu, jsou určité věci, kde můžu poradit, co mají dělat, jo. Ale v určitém okamžiku, když ten přisedlík řekne, já nikam nejdu, tak prostě já musím dostat informaci. Jo. Rozumím. Jo, a ta informace jednou třeba spočívala v tom, to byl nějaký americký voják, nevím, z Vietnamu dokonce, jak jsem přeskákal teda. No a ten prostě říkal nic, že ho to nezajímá. A když jsem mu řekl, že na něj čeká nahoře babička, tak se rozbrečel a šel. Já teda brečej přeze mě, jo. Brečím já teda. Jo. Takže jsi hodně pobrečel za život. No, tak za život, jo, ale z přiselíkova to zase není tak často. Ale, takže... A když se vztekají taky přes tebe? No, no, tak to ne, já stekne, ale... Anebo, ale to říct, pocity, jo. Mhm. Pocity, jo, no, to právě kolikrát... prostě ta emoce, co mě přemůže, tak si vím, ano, to jsem si tutovej, že... Prostě, že ten výklad je správný a že to, ale někdy pomáhá to, že oni prostě říkají, nech si ty náboženský keci, že jo, žádný nebe není a takový, že jo. Tak se mi párkrát už povedlo, že se mi ukázal minulý život. Jo? Mm-hmm. Ne ten, co prožili, ten si pamatuju, ale ten předchozí. A oni to v podvědomí mají, že jo. No jistě. A takže prostě najednou říkám, no, to by asi mohlo být tak. A že vlastně na základě toho minulého života jsou takové ano, uvědomili si, že teda asi jsou nějaké inkarnace a že teda asi je logicky, aby šli nahoru a připravili se na nový život. Že? Ale říkám to, není to úplně vždycky jednoduchý. No. Tak pro ně je to vlastně jeden svět. Že? My jsme oddělení od časových os, ale pro ně je to jeden svět slitý v jedno. No tam jsou ještě některé ty zajímavosti, které, jako ono se mi stále jako objevuje něco, že jo, jako proč třeba se neobjeví ten, proč ten tunel zmizí, jo, že, který je ten výtah nahoru, že jo, s tím jsou zářící bytosti, ano. Že to trvá jenom nějakou dobu, říká se týden, 14 dní, že jo. Já právě ještě s pomocí partnerky jsme komunikovali s tím mým kamarádem ten a on to popisuje tak, že ten tunel tam v podstatě je celou dobu, akorát, že se mu vytratí, tomu přisedlíkovi, jo?
Já bych to asi popsal tak, jako když jdeš, seš ve tmě, jo, a pak přijdeš do světla a pak se vrátíš do tmy. Jo. Dokud jsi ve tmě, vidíš. Celkem v pohodě. Pak přijdeš ze světla a nevidíš nic. Jo. To znamená, když ty přisedlíci, teda když, jako ty duše, když jim umře to fyzické tělo, tak oni jsou duše a oni najednou všechno vědí. A vidí, jo. I ten tunel, ale posléze, kdy dojde k tomu, že oni jsou oslepeni tím jasem 3D, že jo, tak už prostě se to ztrácí. Takže v podstatě, to teda ten kamarád popisoval tak, že ten tunel tam sice, ale my ho osvítíme jako baterku. Jo. A potom je důležitý, že teda, protože on ten ještě potřebuje nějaký vztlak, takže to posílám tou energii ze srdeční čakry. Že jo. A to taky říkal, tak to asi není nic úplně nového, tak říkal, že ta energie srdeční čakry, že to je nejsilnější energie ve vesmíru. No. Láska určitě. No, tak energie srdeční čakry je láska. No. Takže jako proto to funguje, že prostě to pomůže tomu přisedlíkovi ho pomoct. Tam ten, tu první fázi, než ho potom ta zářící, než se dostane do, jakoby, do přitažlivosti té zářící bytosti. A ta ho potom odvede kam patří? Ta si ho potom, no ta ho přitáhne a pustí ho tam nahoru, že jo, kde... Kam, kam prostě má jít. Kde se dostane do nějaké té úrovně toho... toho. Ale já jsem právě měl jeden pořad na svobodné vysílači, že jo, a, Pavel, a říkal jsem, že o tom Bardu nic nevím. A Pavel Zářskal říkal, tak se zeptej. Takže jsem potom udělal pořad o tom Bardu a bylo to fakt jako i pro mě jako velice zajímavé, že jo. Jak tam člověk přijde, je tam nějaká ta porota, jakoby, teda, no to není porota, že jo, takový, já nevím, rada. Takový jako radost. Na hranicích, že nějaký celníci. No, ale ono to, oni spíš jako poměrně laskavě vysvětlují, kde dělal chybu a tak, a na čem by měl pracovat, že jo. A to samý potom je při tom výstupu, kdy ten dotyčný, ta duše zase se má tak jako mu raději, co by si měl prožít, jako, což někdy bývá trošku, jako víme někteří z nás, co jsme si zažili za životy a ta představa, že jsme si to dobrovolně vybrali, je někdy těžká. No, takže. Ale jinak to teda v tom Bardu jsem právě se dověděl některé věci, které mi přišly jako velice zajímavé. A to například to, že to jsem se dočet, já něco jsem se dočet samozřejmě, že jo. Milost od cesty duše od toho Newtona, myslím, že no, toho autora. Že tam jsou jako učebny a že tam člověk si může promítat ten film toho svého života, že jo. Ale já, když jsem se teda jako na tohle téma tam zajímal, tak ten člověk, nebo ta duše už v té době, že jo, ona si může pouštět ten film toho uplynulého života a teď může v určitých bodech to změnit. Jo, jako, jo, tenkrát jsem udělal takovýhle rozhodnutí, proč jsem neudělal tamto. Já si vyzkouším, jaký by to bylo, kdybych udělal to rozhodnutí. A co je na tom úžasně zajímavé, je to, kolik těch duší zjistí, že i když udělali tuhle změnu, že ten život by se stejně vyvíjel. Stejným způsobem. Že by tam stejně prostě došli, protože si musí projít, prožít některé klíčové body nebo důležité události ve svém životě. A je to právě zajímavé, že tam člověk s tím hraje. Takže je to, jestli se pamatuješ, jak byl ten kinoautomat. Ano. No, tak tam vlastně si člověk mohl volit, ale oni samozřejmě ty filmaři nevytvořili rozvětvující se ty, jo. To bylo nekonečné množství, to by nemohli natočit, že jo. Takže prostě udělali takové spojky, kde i když si vybral to, tak se po dvou těch zase vrátil do toho, co už měli natočený, že jo. Takže podobným způsobem to trošku jako funguje i v tomhle případech, ale je to právě asi zajímavé z toho pohledu, jestli člověk uvědomí, nebo ta duše tam, ale měl by si to uvědomat lidi i tady, že prostě jsou určité klíčové body, nebo já tomu říkám principy, které si tu prostě musíme prožít. V čem u nás záleží, je, jak si je prožijeme. Jo, protože můžeme si je prožít
výrazně menší mírou utrpení, pokud jsme vědomí, a zejména s výrazně menší mírou utrpení pro ty druhý, když víme, co si máme zažít. Jo. Ta duše teda, když se dostane do barda, tak ona si může přehrát, čím si prošla. Ano, ano. Nějakým způsobem i to vyhodnotit, životy, samozřejmě, že to je vlastně jeden čas jako pro ní, vyhodnotit. A kdo potom rozhoduje, co dál? Jestli teda se vrátí domů, nebo jestli může naspátek a něco napravit, udělat takovou korekturu toho? On je problém to, co to je vrátit se domů. Tak každá duše vodníka je, že jo? Tady se na zemi nerodí duše přece. No to já vím, ale tam taky nejsme doma, že jo? Tak to, někdo, tak jasně, přišel jsem z Vegy třeba, předtím z mlhoviny Andromeda, no ale to taky není domov, že jo? Ale jestli teda se vrátí do té Vegy, anebo se vrátí naspátek na zem, že bych chtěla něco jako dotáhnout, ještě zlepšit nebo něco doladit. Já si myslím, že... Kdo to rozhoduje, jestli ono nebo ta rada, co tam je? Rada doporučuje, rozhoduje ta duše, jo. Ale většinou jako dá na to, protože je to složitý v jedné věci, že teď je tady poměrně dost lidí, kteří, když se tam rozhodovali, tak si řekli, ne, já už to nechci, já si to chci odžít naraz, jo. A teď teda... Teď se divěj, pokud už teda jsou vědomí, že jo, což je, se snažím, aby ty lidi byli vědomí, jak mi síly, seč mi síly stačí, tak prostě, když jsou vědomí, tak vědí, ano, já jsem si to vybral, musím to překonat, protože když to nepřekonám v tomhle životě, nespracuju, tak mě to čeká další a já už to chci mít za sebou, jo. Abych přišel do té lepší země, dejme tomu v té čtvrté hustotě nebo v čtvrtém pásma frekvenci vibrací, jak to nazývám já, abych už přišel čistý, aby mě tam vůbec pustili. Protože se tam dostanou spíš ty výše vibrační. Že? Jistě, že jo, když přinese domů víry, o to nikdo nestojí, že jo? Jakože vlastně sebou nese víry. No, tak já tomu říkám v tom osobním morfogenickém poli ty návyky, no. Ano, ano. Já to tak nazývám. Hele, a když ta duše je hodně zatížena, a teď je vlastně, církev tomu říká Boží soud, jak přijde vlastně před tu porotu, která vyhodnocuje, jestli se má vrátit, nebo jestli už má hotovo, tady na zemi, když je hodně, hodně zatížená, hodně prostě v temnotě, tak asi není schopná vyhodnotit, co je správně, aby udělala dál. To asi za ní převezme ta porota, viď? No, já si myslím, že to je jako na... Skutečně na bázi jako porady, jo. Že to jsou rady, jo. Že to samozřejmě, když člověk přijde, že jo, tam nahoru a většina z nás jsme vyukaný, protože sice jsme to prožíváme, Bůh ví pokolikátý, ale najednou to a teďko slyší, co všechno dělal, jo. On potom, když si potom pouští ten film, že jo, tak se děje nejen to, že on ten film vnímá jako film, jako video, jo? Ale on zažívá ty emoce. A zažívá ty emoce těch lidí, kterým ublížil. Takže potom třeba lecos pochopí. Jo? Teď jde o to, aby to dostal do toho nového života, jo? Což je to nejtěžší, protože proto já se veškeré ty informace třeba o tom, o té práci s tou srdeční čakrou snažím předat ještě před tím odchodem, protože z nějakého důvodu prostě dostal jsem informaci, já to nemám jak jinak nazvat, jo, že stav morfogenického pole v době úmrtí rovná se stavu morfogenického pole při narození do příští inkarnace. Jo. A stav toho morfogenického pole je to i obsahuje ty informace. Takže podle mě je důležitý, aby ten člověk dostal tu informaci ještě tady v této 3D realitě, než odejde nahoru, protože tam nahoře máme všechny informace. Jo. Kdybychom měli ty informace, když se tady narodíme, no, tak bychom se chovali všichni úplně jinak. Že? Jenomže ty informace prostě z toho barda jsou nepřenosné. Z jakého důvodu, nevím, je to nějaké pravidlo hry, jo, týhle. My taky máme velmi omezený vědomí, čili ta kapacita mozku samozřejmě je velmi omezená a nevím, jestli bychom zvládli, kdyby se nám najednou otevřely všechny životy. Já jistě můžu, nebude se zlobit, jestli bych to jako opravil. Prosím tě, oprav to. Ne, že to není kapacita mozku, kapacita vědomí, protože v mozku vědomí není. Jo. Jasně, ale no, mozek by to taky nepobral. Ne, rozumíš, protože on... Nemá tu kapacitu. Právě nemá tu kapacitu. To je věčný problém v tom, když se snažím některé věci vysvětlovat,
že prostě naše kapacita, já tomu budu říkat mysli nebo rozumu, jo, je nutně omezena. Hmm. Nutně, abychom si mohli zahrát tuhle hru, právě, tak jsme si tu kapacitu právě museli omezit. Já to vždycky přirovnám k tomu, tak si představ, že učitel z matfizu se jde do první třídy učit 1+1, no to by nemělo význam. Jo. Proto my to musíme všechno zapomenout, omezit si tu kapacitu a tady pak si meditacema a různýma pročetkama rozšiřujeme vědomí, abychom ty informace zase dostali a podobně. Jo. Ale při té práci na sobě to je věčný jako můj motiv, aby ty lidi aby na sobě začali pracovat, protože to je stále stejná písnička. Jo. Já to neumím. Jo. Zkusil jsi to? Ne. Jo. Takže nebo takový, já mám vždycky takové rčení na to připravené. Mirku, prosím tě, já už medituju 14 dní a furt se nic neděje. Já vždycky, já medituju 92. No ale je to tak, jo. Oni ty lidi si neuvědomují, že samozřejmě jsou tady lidi, kteří mají takzvaně větší talent pro ty věci. Ale já si nemyslím, že to je otázka talentu, já si myslím, že to mají odpracovaný z minulých životů, a ty schopnosti jsou přenesly v tom osobním morfogenickém poli. Velice nepřesně řečeno by se dalo říct, že to osobní morfogenické pole po našem úmrtí a odchodu na úrod tady na nás čeká. Jo. No, ono je, jo. To zná, nemá se jak rozplynout. No a když se potom znovu narodíme, tak na nás má vliv. Jo. To je klasická ukázka, jsou prostě ty rodiče, tutoví, tatínek i maminka, jo, jistý. A mají dvě děti, které jsou úplně odlišné, genetický předpoklady stejný, protože já jsem přesvědčený, že to, co se inkarnuje za duši, má vliv daleko větší než výchova, výuka. Jo. Dokonce bych řekl, že tou výchovou se dá spíš jenom zkazit, což se taky daří u mě, že jo. Ne u mě, jako u mě teda. Spod slovesa umí. A, takže tam prostě já jsem přesvědčený i z pohledu, jak ty lidi vypadají fyzionomicky, jo, to vzhled, mysl, jo, to jsou úplně rozdílné bytosti, že jo, a přitom mají naprosto teoreticky stejný genetický základ, takže já si myslím, že 90% tam hraje to, ta duše, jo, prostě to osobní morfogenické pole, její, včetně samozřejmě jejich karmických věcí, to na ní má samozřejmě taky vliv. Že jo. Pokud se inkarnuje do nějaké rodiny, kde to teda jsou ty rodiče oškliví, jo, zlí na něj, no tak je to taky karma. Že jo. Takže si to jako vybral, to dítě. No, takže. Já vím, že kolikrát si říkám, no přece jsem si nemohl vybrat z dobrovolně takovýhle rodiče. Ale ono, mistrovské duše si právě vybírají takové rodiče, aby se na nich hodně naučili. A nebo jim jsou vybírány, aby zůstali v pokoře. Protože když to budou mít všechno lehký a cestičku zametenou, tak možná by se nevypracovali tam, kam by měli se vypracovat, kam mají. Viď? Asi jo, já třeba podle sebe, já nechci, aby to vypadalo, že se nějak hodnotím vysoko, jo, že se zadím mezi nějaký guru, ale nějaké informace a zkušení schopnosti už trochu mám. Ale já jsem třeba žádné schopnosti, někde museli být, ale prostě jsem je nevyužíval, neměl sice telepatie, asi fungovala a tak, neměl jsem informace, jo, měl jsem svoje poznání, a nemeditoval jsem tyhle věci, jo. Ale protože vím, že určitě znáš lidi, kteří tvrdí, že od dětství už prostě fungovali, povídali si s kdekým a tak. Já jsem nic takového neměl, ale já, když jsem se i teda bavil s těma kamarádama nahoře, tak mi bylo řečeno, že i to, že byl jako úmysl, jo. Protože, jak se říká, si tý hladovému nevěří, jo. To znamená, ty lidi, kteří ty schopnosti mají od dětství, nic tomu nepotřebovali, jo, tak možná nejsou schopni tak dobře vysvětlit, jo, ano, prostě musí si tímhle projít. Jo. Mě vždycky někdo napíše, já si pouštím meditace, já nic nevidím, žádný energie necítím. No já jsem taky, když jsem začínal, tak jsem vůbec nic necítil.
ani energii. Ale tím neustálým opakováním jsem se dostal k tomu, že prostě teď nemám problém to cítit. Jo. A to je právě to, co já se snažím zdůrazňovat stále těm lidem, že to přijde. Jo. A dneska to nechci vůbec srovnávat proti roku 1990, že v tom morfogenickém poli toho lidstva minimálně u nás už je to prostě ty schopnosti, jo, jak to, na co opravdu bylo potřeba meditovat 10 let, tak myslím, že stačí teďko 10 měsíců, možná i kratší doba. Jo. Souhlasím. A doba je rychlejší, všechno se urychluje. Všechno se urychluje. K tomu ještě, takže to funguje dobře docela. Čas jde nějak rychle. Míro, nevadí, že ti říkám Míro. Mně se to jméno moc líbí. Mně taky. Ale víš, co je zajímavé? Mně celý život říkali Mirku. Míro mi neřekl v podstatě nikdo. Jo? A teďko, jak jsem začal to, tak mi všichni říkají Míro. A mně se to takový měkčí než ten Mírek. Jo, to jo. No, to připadá. No, já jsem s tím spokojený. Když vysíláš tu lásku, tak to... A tak je to o míru, že? Ano, ale je to o míru, ano. No, a taky, když se řekne všechno s mírou, že? Ano. No vidíš, teď jsem zapněla, co jsem si chtěla zeptat. Jo, už vím. Vlastně teď jsme se bavili celou dobu o duších. A druhá a úplně jiná kapitola je duch. Duch lidský. Který má taky, je tady spoustu problémů na zemi. A odvádíš někdy i duchy lidské nebo vůbec geny jako takový? Já mám trošku asi jinou škatulizaci. Ano, víš, protože podle mě duše je to, co se inkarnuje. A samozřejmě. Duch, a duch je ten celek, který má všechny ty inkarnace. Ano, jako, a nebo myslím, geny je takový ty malý duchové, který se zdržují v místech, třeba genius loci, duch místa, anebo no, jiný. Ty neodvádím. A ty nemůžeš odvíct, že jo? No ale proč? To tak? Ne, ale jako... A pak jsou takový, třeba Bardon je nazval genius, genie, který se sem taky inkarnují a mají tady taky své učení a svou práci. No a někdy jsou pěkně rošťácký a zlobí, že třeba lidi mají v domě a on tam vyvádí neplechy a je to třeba... Tak ty odvádím, těm já říkám... No to vidíš to. Těm říkám usedlíci. Usedlíci. A to je dobrý přesvědčení otci. No, začátku jsem... A oni jsou smysl taky usedlíci, víš? No tak usedlíci... Přisedle je k někomu, ano, a usedle je na nemovitosti. Na místě, a já vím, že já jsem tomu začátku říkal poltergeist, což v podstatě je to samý. Jasně. A hlomozící duch. To se no také dříve říkalo. Pak mi někdo nabít usedlík, tak jsem říkal, když je přisedlík, tak usedlík. To je moc hezký. Je to hezčí. Já vůbec rád těm říkám tak nějak mile, jako těm reptiloidům říkám reptíci. Že jo. No tak oni to taky nejsou veskrze jenom negativní bytosti, to je jenom... To naše hodnocení se na to tak dívá, že jo. Ne, že by byli všichni sympatický, ale... No a k těm se taky ještě dostaneme. A ty taky jsem odváděl. U těch usedlíků, ty se chovají trošku jinak, viď, než přisedlíci, než duše. No, ty se nepřivtělej, že jo, takže různě lomozej, ale energie odebírají. Ale je s nima trošku jiná práce, je to s nima náročnější? Není. Není? Není, pro mě to není náročnější z hledisku časového, jo. Já, když ovládím přísedlíka, tak ho vždycky popíšu, co byl za života. Jo? A kolikrát dostanu odpověď, celý náš dědeček, nebo jako kdybyste s náma bydlel. Jo? Takhle jsem se posledních 5 letech cítila. Jo? Takže to, teoreticky bych to dělat nemusel, ale ono to pomáhá těm lidem si říct, hele, jak to ten Zelenka mohl vědět, takže asi na tom něco bude. A samozřejmě ta víra v to, že tam byl přísedlík, že se odvéd, jo, tak má svoji efektivitu. Můžeme tomu říkat placebo efekt, ale samozřejmě i to je důležitý. Jo. Takže tam to dělám, ale u toho usedlíka ne, toho jenom odvedu, protože tomu dotyčnímu by to nebylo na nic, kdybych jako mu říkal, co byl za života. Že jo. Tam, a samozřejmě je ta doba je o to kratší, že jo, protože ono to přece jenom nějaký čas zabere. Ono, se to nezdá, jo, ale ta administrativa s tím je hrozná. To, jo, někdo, já se snažím, že jo, odpovídat na všechny ty dopisy, ale není to legrace. No. Jak se někdy jsou ty žádosti, jako vyložte mi v kartách, jestli s tímhle partnerem, co jsem vám poslala fatku, ještě máme být. No, tak jsem říkal, že se omlouvám, že
kartama neumím. No. A třeba ti někdo navádí, aby se s nima naučil pracovat? Ne, to ne. Nicméně já si myslím, že minulý rok, celý ten covidový rok, si měl určitě hodně práce, protože lidi byli víc doma a měli na to víc času, prostoru. Já si myslím, že možná víc času a prostoru měli se podívat třeba na cesty k sobě, na příznaky transformace nebo na ten svobodný vysílač, kde se těm informacím, určitě, že se něco takového dá dělat, jako když je ti blbě a doktoři zjistí, že ti nic není, takže by to mohlo být ještě něčím takovým. Ano, že? Ano. Takže to asi taky hraje roli. No. Ještě bych se s tebou klidně bavila o dalších náročnějších bytostech, ale mně se sem nechce tahat tyhle energie. Nevadí to? Ne. Zůstaneme v té lásce a taky té hezké energii tady, protože prostě to tak. Tak já se o to snažím stále, že jo. Já jsem si teďko byla na tom, na Vánoce byla taková pohádka. Já nevím, jestli jsi to neviděl. Byly tam ty strašidla, jak se přistěhovali do města. Tam prostě byl Hejkal, že jo. Aha. A on hrál Hejkala a ten, když zazval, jako, tak se prostě všichni jako třásli a vyděsili. A já jsem dostal takovou představu, že takhle bychom měli fungovat, ale místo zazvání by měla proudit ta energie ze srdeční čakry. Kamkoliv přijdeme, tak prostě ji vyslat naplno v dopravních prostředcích, všude, komukoliv. Těch informací pozitivních, jo, jak pomohlo, když někomu třeba dlouhodobě posílali energii ze srdeční čakry, jak se ten člověk změnil, jak se změnily ty jejich vazby, ty vztahy. Jo. To prostě to funguje a já vím, že možná taky už může tím být někomu protivný, ale vůbec já si ne. Myslím, že kdyby opravdu tady ty lidi na tom začali na sobě pracovat a neustále posílali tu energii z té srdeční čakry, že by se to tady mohlo změnit, aniž by nastala nějaká ta revoluce, kterou jako těžko asi, ať už, když teda myslím revoluci trošku nějakou násilnou, tak těžko to asi posuzovat, jako že to bude zvyšovat frekvenci vibrací, že jo, tady lidstvu a lidem, takže to by byla totiž ta nejlaskavější a nejschudnější cesta, jak to tady zlepšit po všech stránkách. Určitě, no, já se snažím stále všude to zdůrazňovat, že jo, na všech úrovních, že to je, ale na tom je zajímavé to, že to prostě není žádná práce. To může to dělat kdykoliv, kdekoliv, každý. Přesně, a dej stačí nám na to lehký návod. Lehký návod. Nemusím být v žádným stavu meditačním. Prostě přijímám energii sedmou čakru do srdeční a posílám ji. Buď to konkrétně, nebo do okolí. Jo. Já teda tím metrem moc nejezdím, občas jezdím vlakem, ale když někdy jedu, vidím někoho nešťastného, tak mu pošlu. Vidím, že se tam většinou netvázejí radostně v tom. Takže mám tendenci posílat tu energii, ale to může dělat každý stále. Stále. Jo. Přes den, kdykoliv je do auta, můžu posílat. A jen tak se naladíš, nebo tam dáváš i nějaký záměr? Já myslím, že to stačí poslat tu energii. Že? Já si taky myslím, to nemám tak úplně exaktně ověřeno, ale já si myslím, když to bude člověk dlouhodobě dělat, jo? Přijímat tu energii tou sedmočak do srdečí a posílat. Jo? A ji nemusím posílat jenom směrem, můžu posílat kdekoliv. Že se to prostě zprůtoční, a už to bude potom fungovat i bez nějakého koncentrace na to. Jo, že prostě to, tak dlouho to budu posílat, až to pojede samo, ta energie. Hele, co kdyby si vždycky teď udal aspoň jeden den v týdnu, že všichni, kteří tě znají a vědí o tom, by prostě ten den posílali tu krásnou lásku, co mají v srdíčku a co přijmou, do prostoru a třeba by se začal jedním dnem, pak by se dal na dva dny v týdnu a pak nejednou zjistíme všichni, že v tom jedeme. No, že to neustále proudí. Já bych tě v tom ráda podpořila za cestu. Jo, to za sebe. Určitě o tom budu přemýšlet, že bych to takhle navrch. Já mám taková trošku problém s jednou věcí. Jo. Já dělám nějaký ty kolektivní meditace. Mm-hmm. Že jo. Kolektivní meditace na ten egregor slovanství. Teďko by měla být, ale to už asi do vysílání nestihne, že jo? Než bude v pátek. To nestihneme. No, to vím, no. Ale já dostávám takový pomluvy těch kolektivních meditací, jo?
A co je na tom pomlouvání? No to se mě zepte. No ne, ale já nevím, v té meditaci se dělá jediná věc. Jo. To je meditace na posílání egregoru slovanství. A tam vlastně neděláš nic jiného, než tomu egregoru posíláš energii ze srdeční čakry. Jo. No a oni napíšou, že to je černá magie. Kdo já to nebudu... asi napsal? To byl přesně ten černý mák, víš? To nevím, no nevypadá to přímo na černý mák. Ne, já se dělám legraci, ale my víme, že to určitě nenapsal laskavý a láskyplný člověk. Nevím, ale možná, že třeba oni slyšejí kolektivní meditace a už mají rudo před očima a ani o té meditaci nic nevědí. Jo. Já mám víc těch kolektivních, ale tady se fakt nedělá skoro nic jiného, než že si představuješ, jak posíláš tu egregu lásku. A v druhé fázi si představuje pozitivní vize budoucnosti. A tam si zase představuje jenom harmonii a štěstí. Jak na tom někdo může tvrdit, že to je černá magie? Já to jenom říkám na to, že... Já podle sebe soudím tebe, víš? Asi tak? Že, kdo ti to píše? Že, no to nenapsali mě, to napsali o mně někde. Já tomu rozumím, no, ale... Ale já říkám, já... To je jenom ten důvod, proč tady o tom takhle mluvím, že se, to není poprvé, jo, to už bylo před 2 lety, nebo když to bylo poprvé, tak to bylo napadené jako kolektivní meditace obecně, jak někdo může tu energii přesměrovat, že tenkrát to bylo, že jenom 3% šly dobře, když byla poprvé ta meditace na ten egregor slovanství a 97%, že si žali na temný úmysly. Jak může někdo zneužít meditaci na srdeční čakru? Teda meditaci, posílání energie. No ale tak je to logický, že budou nějaké věci proti tomu. Ale budu na to myslet, protože teď chystám jedno vysílání, které se bude jmenovat ČKD. Mm-hmm. Často kladené dotazy. Už jsem se na kolbenku. No, takže bych to tam mohl zařadit, jako připomenout tuhle tu věc, protože já to... Ale kdybychom se spojili, tak by to určitě víc fungovalo, přece do jednotě je větší síla. Určitě, no, to není problém, že to se můžeme... Třeba zavedeme nějaký jeden den ze začátku, ty by si zavedl jeden den, a že by se všichni přidali a určitě spoustu... Já si myslím ale, že by bylo daleko lepší všechny přesvědčit, aby to dělali pořád. To je složitější, ale když jako... tomu ze začátku dáš trošičku řád, tak to pak už půjde samovolně. Teď víš, jak fungují lidi. Tak ta meditace na ten posílení egregoru slovanství se dělá každý pátek. Jo, první pátek měsíci je jako ta hromadnější. Takže každý může dělat, tam se posílá. Ale teď je otázka, komu posílat tu energii. Ale já myslím, že to není důležitý, že jo. Stačí přijímat a posílat prostě přesně do prostoru. Tak, ano. Nejdůležitější potřebu, teda považuji jednu věc, a to je dostat to mezi nejširší okruh lidí. Jo. Tady jsou televize jiného druhu, než jsou Cesty k sobě, a tam teda hlásají trošku odlišné věci. Jo. Takže to je ten problém, že se to k mnoha lidem prostě tyto informace vůbec nedostanou. Že jo. Ale víš, co lidi dneska už nemá televizi a sleduje podobný kanály? To je pravda, no. Hodně. Ale je nás 10 milionů, no. I kdybych to bylo hodně, tak je to 50 tisíc pravidelnějších lidí. A říká se, já nevím, v mnoha různých variantách se říká, že to má být 144 tisíc, ale nevím, jestli na Česko nebo na celý svět, což je trochu rozdíl. No i na Česko je to málo, viď? No, tak já myslím, že těch 144 tisíc, je to o poznání těch lidí, no, a prostě ty média hrajou opravdu velikou roli, no, takže chtělo by to jednu televizi okupovat. Tady myslím tu terestriální nebo tu normální, že ty spousta lidí prostě ten internet nemá a... Ale i tak se to hodně zlepšilo, když porovnáš rok 90? Ne, to se nedá vůbec. To se nedá srovnat. Ne. Za posledních 10 let se to změnilo hodně. Já to vidím, jak prostě člověk potkává lidi a najednou bez problémů, že jo, ty to přijímají, jo. Ano. Takže vzhledem k tomu, že žijem ve hmotě, která je relativně pomalá, tak musíme mít ještě trpělivost.
A trpělivě pokračovat i naší práci. No, to mi možná trochu chybí, ta trpělivost. Nemyslím teď v té mé konkrétní práci, spíš tam s tím vývojem, co se tady děje. Jo. Ten jako je trošku složitější. No. Ten je hodně složitý. Na moji trpělivost. On je i tak celkově složitý. No. Vůbec vidíš letošní rok 2021? Vnímáš ho už v lepších energiích a ve vyšších vibracích než ten minulý velmi očistný rok? Tak vnímám, no. Já mám vždycky jako jeden zásadní problém, jo. Já dostávám informace, které se v hodně případech jako vyplňují. Mm-hmm. Ale ne vždycky v tom čase, co bych si přál, nebo co by bylo řečeno, jo. Rozumím. Ale já myslím, že tenhle rok jako už musí něčemu dojít, jo. Ono už ty lidi taky, tam já čtu hodně teda na tom internetu, ale čtu i takové věci, jako je Seznam a Novinky, ale ne tolik ty zprávy, ale já se hodně... Aby si měl přehled. No, ale já hlavně se zajímám o diskuzi. Jo. Mm-hmm. Já se, a tam právě vidím, jak se mění ty názory těch lidí. Jo. Jak to, ale stejně spousta lidí, jako těch, co by úplně chápali tu... jako tu podstatu, proč se to děje, jo, těch si myslím, že je minimum. Jo. Pořád se to baví v kategorii, že Babišce vládnout, nebo že jim jde o peníze. Že jo. Já jsem osobně přesvědčen, že ne. Že, jo. Že tam je z těch věcí, které myslím, že se běžně nevyskytují, jako v popisu téhle situace je to, že, já nevím, jak tomu říká, globální elity, deep state, jo, to je teď modernější nějak, předtím se říkalo globální elity nebo globální prediktor, říká Pjakin, že se snaží vsunout do morfogenického pole lidstva touhle akcí dvě věci. Jo. Za prvé to permanentní strach a za druhé podajnost. Jo. To jsou věci, které ale si lidi neuvědomujou, že jo? Protože samozřejmě vůbec ani nevědí, že existují nějaká morfogenická pole, ale ty nahoře to opravdu vědí dobře. Že jo. Takže to je věc, která se tam teda jako hodně, která má hodně velký vliv, jo. A proto sleduju třeba ty diskuze, když vidím, že se to mění, že už třeba ty lidi jako tomu tolik nepodléhají, tomu strachu a tomu, jo. Jak prostě vždycky, když tam čtu, jak někdo nadává na Babiše, no, tak nechci nějak opěvovat Babiše, není to politik, kterého bych si já vybral, kdybych mohl, kdyby bylo z čeho. Jo, ale na druhou stranu mě by zajímalo, co by to vypadalo, kdyby tam byl někdo jiný. Jo, oni si ty lidi vůbec neuvědomují. Vypsal si třeba Piráty. No, to si ani představit nechci. Ne, ale že ty lidi prostě jako vždycky nadávají na toho, kdo je u vesla, to je normální. Že jo? Ale že si neuvědomují, že podle mě oni tam, ta vláda, jo, to už jsou prostě zoufalci. Jo. Oni nevědí, oni se bojí, že jo. Teďko vidí pozbít ekonomiku, teď to rozvolním, 10 lidí umře. Oni mě obvinějí z toho, že jsem vrah, jo. To, jako není to jednoduchý, ta situace pro ně, jo. Ale doufáme, že se to bude zlepšovat, no, jako. Protože, já nevím, no, tak já zase tady plácnu informaci, kterou jsem dostal, no, to zase nevyjde, ale... Jako časově, jo, ale já tě moc dobře rozumím. Do toho března by to ještě mělo být jako těžší, ale pak už by se snad teda to mělo opravdu měnit. No. Je to otázka, co k tomu bude potřeba, ale oni nějaký náznaky už jsou, že jo, třeba ta Světová zdravotnická organizace tak vlastně dala nový návod, jak vyhodnocovat testy, takže by ty nakažených kleslo na 30%, jo. Rázem by pes štěkal úplně jinak, že? No, včetně toho vyhodnocení, kdo umřel na koronavir a tyhle věci, že? Ono teda teďko tam pane takový fantastický množství těch konspiračních teorií, že vůbec není koronavir a že to je umělý a že to je těžký. A teďko o těch vakcínách, jako chudáci lidi se v tom mají teda normálně orientovat, jo? Hmm. Jako, myslím, že to sleduju dost. Taky dva extrémy, viď?
No, je těžké se udržet ve středu, aby si zůstal s bystrou hlavou a s bystrým vědomím, viď? Tak já si to tak neberu ani jedny informace, že jo, protože... No, ale ty bys koukal, jak jsou lidi buď jednou stranou nebo tu druhou samotný. Já to vím, no, to je, některý jsou fanatici úplně, jo. No, to ale jako... i na obou dvou stranách jsou fanatici. No, to je normální. Třeba někteří nepustí ani vlastní rodinu domů, protože se bojí, že od nich něco chytne. No. A podobně, takže to jsou dva extrémy. No, je to zvláštní. Takže držme se středu, protože za chvilku stejně bude zase situace jiná a možná příští rok budeme řešit úplně jinou věc, úplně jiný problém. Já jsem pevně přesvědčen, že budeme řešit něco jiného. A možná koronavirus zmizí, ani ne, si to neuvědomí. No, tak ono by stačilo, kdyby ho přestali testovat, tak zmizí. Umrlých bude, teda umřevších, jak se to řekne, umřevších. Mrtvých. Mrtvých, zemřelých, tak možná. Zemřelých bude podle mě stejný počet, jo. Že akorát zase začnou lidi umírat na chřipku. No. Za loňský rok žádná chřipka. To je zajímavý, viď? No, tak zajímavý. Ne, tak tam, já jsem četl v jedné diskuzi kouzelný ten. Proč musí být, proč se, jako, se nedaří tu pandemii vyřešit? Protože lidi nedodržují opatření, jo? A jsou neposlušní. Proč není chřipka? Jo, takhle. Protože se nedodržují opatření a lidi nenosejí roušky. A víš, proč není chřipka? Protože jsou opatření a lidi nosejí roušky. Je to tak, ale... Přesně takhle to říkají. Ne, to... Míro, já bych na tebe měla ještě jednu otázku. Určitě. A sice pozoruješ, jak se to mele ze všech stran. A fakt nejlepší udržet ten střed, protože prostě to tak je. Co by si poradil našemu národu? V čem my jako Češi děláme největší chybu? Myslím povahově, charakterově. Jestli neustále kritizujeme a nejsme schopní držet pospolu. Já si myslím, že to, co jsi řekla naposled. Jo, nejsme schopní se sjednotit. Jo. Když si vezmeš jenom, když teda teďko vmísím do politiky trochu, když si vezmeš ty takzvané oficiální strany, kolik lidí by volilo, kdyby přišla nějaká slušná alternativa? Já si myslím, můj odhad je 20% určitě. Mm-hmm. Jestli ne víc. Ale to by se museli domluvit. No. A vytvořit jeden prvek. Jo. Když tady si furt někdo něco zakládá, že jo. To je prostě problém. Ta nejednotnost. Jo. Tady, když čem to je? Proč jsme tak nejednotní? Proč pořád jdeme proti sobě? Tak jako třeba Němci, to je neuvěřitelný národ. Tam jeden zavelí, všichni poslouchají, anebo oni jsou schopni se i sjednotit, spolupracovat. V čem je u nás taky ten jsou problém? U nás lidi schopni spolupracovat, ale... Ale v menší měřítku, v menší skupinách. Jak to vyléčit u nás? Jak to dělat správně? Mě to totiž nesmírně mrzí. Mě taky. My jsme spolu se potkali někde před 5 lety, viď, na té schůzce, že jo, tam, kde jsem tenkrát pronesl, že bychom měli být jednotní, že jo. A na to bylo kouzelný jedna věc, že jo. Všichni mi zatleskali, řekli ano, to je ono. A pak někdo po mně měl, okamžitě potom měl příspěvek a říkal, ano, musíme se sjednotit, ale my máme tyhle 3 body a přes ty vlak nejede. Takže to se rozmetal. No ne, tak ano. Ano. Ne, tady... Takže co máme udělat? Co je špatně? Co je tady chybně? Že neustále vlastně mezi sebou bojujeme a proti sobě jdeme. Já si myslím, že hodně, ale nevím, jestli to je charakteristický rys národa, ale že většinou nejsme ochotní podřízit vlastní zájem. Jo? A teď už jednou tak, jak budeme definovat, tím vlastním zájmem může být i transformace Česka, že jo? Ale nejsme ochotní podřídit vlastní zájem nebo vlastní pohled na realizaci toho zájmu nějakému kompromisu, nějakému sjednocení. To je právě, já se trochu, že jo, s tím znáš, tak se občas snažíme něco, teda, nebo hlavně on, teda, já tam dělám takový odborního poradce, ale tak se snaží něco dát dokupy, ale je to hrozně těžký. Hrozně těžký, no ty prostě, každý má pocit, že by měl,
Já, kdybych mohl, tak něco dělám, tak bych se snažil dávat je takhle dohromady. Říct, pojďte se domluvit, když mám jde o lidi, který lidi tam, jo, a teď ještě by se měl udělat výběr, protože právě už jsem o tom několikrát mluvil, že tady jsou ty ženy, které jsou jasnovidné, které by měly kontrolovat, ne, tak tenhle člověk opravdu ne. Jo, že u něj nebezpečí, že to zneužije. Že? A vybrat opravdu slušný a schopný lidi a utvořit nějaký ten celek. Já myslím, že ten potenciál tam na těch 20% je, jenom hold, aby se ty lidi domluvili. Jo? Já nevím, kolik je tady teďko různých, jo, Šlachta, Aliance národních sil, Národní demokracie, nebo jak se jmenuje toho Bartoše, že jo. A to je prostě tak rozplizlý, že každý získá 0,5%, no to je na nic. Jo. Jde o to, aby se domluvili, no. Jenom se prostě sjednotit. Potlačit vlastní to, že třeba nedostanu se do toho parlamentu, jo. Ale protože to je v zájmu těch lidí, té republiky. No. Je to i o určitém egu? Tak to určitě, že se nechce aspoň trochu podřídit? Tak jsou tam silné osobnosti, že jo? V čele těch jednotlivých celků bývají silné osobnosti a... Že naší branži je úplně to samý. No jo? Nebo to tak není? Když to něco vyhlásíš, kolik z těch duchovních se k tobě přidá? Se svými ovečkami nebo se svými lidmi? Já nevím, no, tak já ten potenciál budu na 20 tisíc, no. A kdybychom se všichni spojili, no, to ve 100 tisících? Já doufám, že se k nějaké téhle práci teďko jako dostanu a že se, říkám, o co bych se hlavně snažil, je dotáhnout ty vedoucí činitele k tomu, aby si posadili dohromady a domluvili se, jestli chceme něčeho dosáhnout. Tak jedině dohromady. Ano, jedině dohromady, jak to nemá šanci. Teď je otázka, kdo všechno, že jo, jestli tamhle Landa nebo Šlachta jako do toho přijmout, že jo. Že tam je problém, že každý si najde něco, že jo. Ten řekne, no, někde v médiích ho zařadili mezi nacisty, že jo, tak to je nácek, jo, nebo něco takového, že jo. Je to složité, ono to je jednoduché, že jo. To víme, koho všechno tady prohlaší za extremistů. Já mám totiž takový pocit, že my máme i problém v tom, že nám chybí kořeny. Že jsme i dobře manipulovatelní. Tím, že taky jsme schopni od minuty z minuty změnit názor, tím, že nás někdo ovlivní. Takže to je ještě tenhle ten problém se k tomu přidá. Že když máš jako si pevně zakořeněný, jako jsou jiní národy, kteří mají zdravý sebevědomí, myslím teď jako národ, kteří si věří, třeba když nás srovnáš s Maďary, oni taky neměli úplně slavnou minulost a taky byli často porobeni. A... To měli ty grofy, ty tam souboře. No ale jejich sebevědomí je mnohem silnější jako národa. Jsou Já si myslím, že tady je samozřejmě, to prostě hrajou tu roli média, jo. To je strašný, co se... Já nevím, jestli ti říká něco jméno Kristlík. No vůbec. Ne, to je historik, co na Parlamentních listech, no prostě to je hrůza. Jo. Prostě dějiny jsou úplně jinak a Češi ublizovali Němcům a škoda, že tady nemluvíme německy, byli bychom na tom lepší a takový hrozný věci. Ono těch lidí, co vlastně, a to pomeňme o tom, že jsou to Čecháčci zaprdění a takovýhle prostě, tady je tolik jako lidí, kteří ponižují vlastní národ, je to prostě nemohlo nechat vliv. Jo. Právě protože nám chybí ta hrdost. Ale to bylo až po tom 90. To předtím nikdy tolik nebylo. Aspoň ne v těch médiích. Jo. Já nemyslím, že by to bylo... Já si nemyslím, že bychom byli víc manipulovatelní než ostatní národy. Já si dokonce myslím, že ne. Jo. Ale tím, jak nejsme manipulovatelní, tak se zase hůře sjednocujeme. Že jo. Protože každý jako... Samozřejmě ta éra toho socialismu na to měla vliv. Jo. Měla vliv tu negativní, tu pozitivní, že jo. To, že jsme si naučili teda, jak se říká, číst mezi řádky nebo nepřijímat to, co je v novinách jako automaticky jako pravdu. Ale je to,
potom až dotažený do těch důsledků, že potom už ty lidi nevěří skoro ničemu a bohužel už skoro ani nikomu. Jo. Kromě teda samozřejmě těch fanatiků, kteří obdivují toho politika. Jo. A ty jsou asi ve všech státech, viď? Všude. Ty. Čili? Já si myslím, že důležitý je skutečně, samozřejmě ideální by bylo, kdyby ti politici, o kterých myslím ty alternativní, jo, kdyby měli otevřenou srdeční čakru, tak by to problém nebyl. Tak. Tak by to problém nebyl, protože... celou dobu mířím, to je totiž cesta ven. No je. To já... No takže se musíme spojit a začít s tím. A začneme třeba aspoň jednou za týden a pak to budeš přidávat. A budeš přidávat tak dlouho, dokud to nebude pořád. A ty na to. To je totiž ta cesta ven. A ty to děláš. A ty víš, že prostě je třeba, aby nás bylo čím dál víc, co nejvíc. Já pořád jinak z toho problému se nedostaneme. Jedině přes srdíčko. Musíme se změnit my, no. Ta hlava to nevymyslí. Ta hlava, můžeš hlavě dát impuls, že teda se máme sjednotit a máme spolupracovat. Ale to nestačí. Když si má otevřenou srdeční čakru, tak se nebude spolupracovat. Ano, protože si řekne, ne, já chci být ten prezident. A ona zase tím za chvilku ta hlava začne špekulovat a něco vymyslí. Čili to musí přes srdce. Takže Míro, my jdeme do toho s tebou. Něco vymysli, my to budeme rádi podporovat a ještě se postaráme jako médium, aby podporovala tuhle akci, co nejvíc lidí. Já to rozmyslím. Určitě. Je fakt jediná cesta ven, jiná není. Jenom přes to srdíčko, protože já třeba tě vnímám srdcem a mám tě rada takovýho, jaký jsi, ale vím, že kdybych třeba zapla hlavu jako normální člověk a začal někde něco vymýšlet, špekulovat a hledat rozdíly, to tak bych určitě na mě najdeš něco špatného. Ale hlavně bych nikam nedošla, rozumíš? Hmm. No, já říkám, já o té srdeční čakře mluvím. Já to samý ty o mě, že jo? I v té souvislosti, kdy to prostě jsme si vyzkoušeli, ověřili. Jo. Nevím, jestli už jsem tady o tom nemluvil, ale prostě, jak jsme se scházeli, měli ty setkání v té hospodě, naštvaná číšnice přišla, parťák dostal angínu, ale tam byla sama, nic nešlo, nic vám nebudu nosit, židli si sem nesmí teda. Tak jsem říkal, pojďte, minutu jsme jí poslali srdeční čakru, energii ze srdeční čakry a šlo všechno. To bylo po problému. To bylo po problému. Ano. To je fakt jediná cesta. Jak a ono to opravdu funguje, to je vyzkoušený několikrát. Ale ne? Hlavně tím srdcem vidíš pravdu, že jo? Vidíš tím srdcem, kdo je opravdu špatný a kdo zase naopak přispěje do té skupiny. Já jsem skoro okolností, než jsem sem šel, nebo jel, tak jsem se díval na Matrixu, bylo vysílání a tam byl nějaký odborník, který říkal, že zkoumají, já jsem to nedokoukal, jsem to nestihl, ale zkoumají, jako vědecky zkoumají, jak funguje srdce. Jo? A třeba říkal, že srdce vysílá podstatně více informací do mozku, než mozek do srdce. Jo? Že to je takové druhé centrum, se říká ještě o střevech, že jo? Ale že to je druhé centrum, že tam prostě máme centrum, které pracuje s informacemi. Jo? I říkal, že nebudeme bavit o energii srdeční čakry o takový, ale že třeba srdce má ten elektromagnetický asi na metr, že se to dá změřit. Jo. Tam jako bylo to velice zajímavé. Tam třeba říkal, to bylo taky zajímavé, že říkal, když někomu ukazují obrázky na videu, že jo, a teď tam musí být to nějaký pěkný nebo nějaký drastický záběry z toho, takže měřili všechny ty hodnoty tep, vodivost kůže a encefalograf a takový. A že jak tam dávali ty obrázky, jo, tak srdce reagovalo 6 vteřin předtím, než se ten obrázek objevil. Mozek 4 vteřiny předtím a potom mozek dohromady se srdcem, jo, když se zharmonizoval, to bylo vteřinu a půl předtím, když se to objevilo. Takže srdce to vnímá první. Jo? Srdce můžeme říkat, že je to jako intuice. To, co je vědecký výzkum, jo? To není nějaký duchovno, že ezoterično, že někdo prostě cítí nějakou energii. Jo? To jsou vědecký výzkumy. To srdce skutečně je orgán, který není jenom teda na to, aby popoháněl tu krev. Jo. To je opravdu ne. Takže Míro, jdem do toho. Dobře.
Šiřme lásku, otevřeme si srdíčka, srdeční čakry a pak budeme schopni se sjednotit. Teď jak jinak se sjednotit, než skrze srdce? Ale říkám, to mě píšou potom ty lidi, mě to vždycky potěší, že třeba jel ve vlaku a naproti seděla maminka s klukem malým. A ten furt otravoval a něco, a matka se chtěla koukat do mobilu a tak. A furt byli tak, mu poslal oběma energii, za 3 minuty synek seděl v mamince na klíně a mazlili se. To je krásný. Že to prostě opravdu funguje. No. Prostě láska je nejvíc. Nejsilnější energie ve smíru, říkal ten můj kamarád. Ano. Ale to není pro mě nová informace. Já mi řekla, že není fakt. Já jinak úplně nesouhlasím s tím, že se říká Bůh je láska. Jo. To není moje verze, protože Bůh je všechno. To zná, musí být i to, co láska není. Že jo. Ale je to jeden z jeho atributů, jeden z nejsilnějších. A ta energie, ty srdeční čakry, energie lásky je zřejmě opravdu nejsilnější. Míro, já bych ti chtěla moc poděkovat, že jsi přišel do studia. Já jsem tady rád. No a my taky ti rádi velmi brzo pozveme. Já myslím, že nastane situace, kdy budeme pokračovat. V tom dubnu, jo, až to tady se otočí. Ano, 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 ano. Tak a my k tomu přispějeme. Souhlasíš? Určitě. Tak jo, měj se krásně. A co ti daří? Taky. A děkuji za vydržení mého poslouchání. No. Na shledanou, dobrou noc. To říkám vždycky. To jsem řekl jako jenom z legrace, protože už jsem tak naučený. Že jo. My máme z minulosti zjištěno, že nás lidi často sledují v práci, tak jestli tě poslechnou, tak to bude zajímavý. Nebo večer. Že? Ano, já vím, já si dělám legraci. Měj se krásně, ahoj.